2 má Dagmar Becáničová a Kalvár Ostar, staj Dagmar Becáničová. Připraví se Prášková, Opatrný a Kostková. Připomínám, že stanovený čas je 88 vteřin. Tereza Jakubcová a Barack Obama dokončí parkour bez trestných bodů v čase 80,60 vteřiny. Startující je Dagmar Becáničová a Kalvár Ostar, staj Dagmar Becáničová. Připraví se Smaha, Nádor a Opatrný. Tereza Jakubcová a Hello Glasgow dokončili parkour bez trestných bodů v čase 80,4 vteřiny. Některé jsou změřený tak, že jsou